Tak my jsme rádi, že jsme potvrdili tu dobrou formu z těch posledních zápasů. A i když jsme teda neměli dobrý vstup do toho zápasu, hned první nebezpečný akce jsme dostali gól, ale tím, že jsme nějaký zápasy vyhráli, tak jsme nespanikařili a takovým soustředěným a brusilivým tlakem jsme ten zápas otočili. A když už jsme si mysleli, že ten zápas je hotový za stavu 4-2, tak domácí ukázali, jak jsou oževnatý a nevzdali to a museli jsme se až pro nás po těch šancích, co jsme dneska měli, zbytečně strachovat až vlastně do powerplay o ten výsledek. Jo, my jsme začali dobře, si myslím, první 10 minut jsme byli pohybliví a nepustili jsme moc k ničemu, pak jsme udělali jednu chybu a ty chyby se nakupily a potom Brno dostalo sebevědomí, hráli dobře a přesně jak tady kolega říká, že hrají s lehkostí, že mají hodně vyhraných zápasů za sebou, tak si tak měli krásný přechod přes střední třetinu, jak v první, tak konec první třetiny, druhé třetiny. Měli z toho nějaké velké šance. V první třetině to mělo být, měli dát víc gólů, protože náš golman tam měl dát fantastické zákroky. Ale pro takovýhle soupeři, který jsou teď ve formě a už mají všichni hráči teď na zpátek, tak se prostě některé chyby nemůžou dělat soustavně a ztráty puků, tak to se musí hrát čistě tady o to. Oni si to vyhrajou sami, ale nemusíme jim pomáhat.